Dobrý večer. 500 000 korun. Přesně tolik je dnes ve hře, tak to už stojí za to poškádlit štěstěnu. Začíná losování hry Saska Mobil Šance, tak doufám, že jste si včas dobili svůj Saska Mobil, nebo si prostě jen vsadili svá šťastná čísla. Do hry Saska Mobil Šance už se můžete zapojit 7 měsíců a za stejnou dobu si Saska Mobil pořídilo už 85 000 zákazníků a většina z vás si při dobíjení rovnou i vsadí. Ještě než se pustíme do dnešního losování, mám tady pro vás pár čísel. Výhru si v Saska Mobil Šanci odneslo už 21 000 zákazníků a celkem si mezi sebe rozdělili přes 1 200 000 korun. No, dnešní losování může s těmito statistikami ještě pořádně zahýbat, tak pojďme na něj. Je pondělí 6. října a ani dnes tady nechybí státní dozor a notář. A my už za chvilku uvidíme vylosovaná čísla v prvním tahu. 607 09. 500 000 jackpot může padnout klidně i ve druhém tahu, tak pojďme na něj. A šťastné pětičíslí druhého tahu je 473 82. Všem výhercům blahopřeju a příště se můžete těšit na jackpot 620 000 korun. No a pokud jste se zapojili i do naší letní soutěže se Saska Mobilem, tak se rozhodně podívejte na Facebook Saska Mobilu, kde se ode dneška dozvíte, mezi kterých 5 šťastlivců z vás rozdělíme kredit v celkové hodnotě 20 000 korun. No a já se na vás budu těšit u příštího losování v listopadu s datem 3. a přeji vám krásný zbytek večera.